opravdu jsme se nezmýlili a nejsme v umělecké galerii. Jsme na veletrhu IFA v Berlíně, kde firma Teka, která se stala součástí jednoho z největších výrobců domácích spotřebičů na světě, firmy Midea, tak představuje novou edici spotřebičů, která je odvozena od toho slavného obrazu se slunečnicemi, jak dokládají například tyto lednice s poměrně extravagantním designem. Pro konzervativnější uživatele je tady ale samozřejmě decentní provedení těch spotřebičů a to se především týká ve staveb. Tady máme trouby, které stojí na technologiích a prvcích, které už Teka má. Přináší je ale v designu této speciální edice, která byla připravena ve spolupráci s muzeem Vincenta van Gogha. Nejde ale samozřejmě pouze o trouby. Jsou zde k vidění i odsavače nebo varné desky. A to jak plynové, tak indukční. A také třeba lednice s mrazákem dole. Edice bude v dohledné době uvedena i na český trh a budete si ji moct pořídit. Dále tady Teka představuje novou řadu trub Neo, která už vstoupila i na český trh. Jedná se o cenově dostupnější spotřebiče, za mě ve velmi povedeném designu s takovým detailem. Tady je v tom madle téčko, to se týká celé té řady, nejenom samozřejmě této trouby. A ty trouby jsou rozděleny ještě do různých modelů v několika provedeních. Nabízejí například funkci Air Fry, kterou nahradíte samostatnou horkovzdušnou fritézu. Mají i základní páru, to znamená páru, kdy nalijete vodu do takové nádobky na dnu trouby a můžete připařovat při tom pečení. Kromě toho jsem tady zaznamenal ještě takový designový odsavač, je to poměrně trend teď. Je to odsavač, který je určený pro ostrůvek a je v takové kovové konstrukci a není to pouze odsavač, ale slouží to i k uložení nějakých kuchařských knih, předmětů, můžete tam postavit květiny, v podstatě je to taková polička, která vám solitérně visí v kuchyni nad ostrůvkem a tvoří takový středobod toho kuchyňského prostoru. Teka nedávno vstoupila do nového segmentu ohřívačů vody. Ty se již prodávají i na českém trhu, ale v příštím roce dorazí nové modely s konektivitou a možností ovládání na dálku, takže si budete moct zapnout teplou vodu třeba už před příjezdem na chatu. Spolu s Tekou získala Midea také super prémiovou německou značku Kippersbusch. A my tady máme prototyp připravované lednice, která dorazí na trh v závěru příštího roku. Jedná se o lednici, která v podstatě možná připomene někomu takzvaný monolit od Liebherru a nebude se mýlit. Je to 120 cm široký spotřebič, v podstatě dva spotřebiče spojené dohromady. Tady je 75ková lednice, 45kový mrazák. Všechno je v kovu, včetně těch poliček a nejde jenom o opláštění. Skutečně to jsou kusy nerezu, ze kterých ty poličky jsou udělané, včetně velmi intuitivního, jednoduchého posouvání těch poliček nahoru a dolů. Jednotlivé zásuvky, zóny pro uchovávání zeleniny, masa a podobně. Mimořádný spotřebič. Těšíme se, že dorazí na trh. Jestli bude v Česku v prodeji, samozřejmě nevíme, ale Kippersbusch se na svůj návrat do Česka připravuje a můžeme se pod Mideou těšit, že bude značka dál rozvíjena a inovována. Obzvláště na veletrhu Area 30, který je zaměřený na kuchyňáře a kuchyňské vybavení, jsme v posledních letech zaznamenali nárůst baterií, které jsou doplněné o takový box pod dřezem, kde probíhá úprava vody. A to nejenom filtrace, ale třeba i její sycení a podobně. Midea tady představuje svoje řešení v podobě boxů tady pod dřezem a možností tu vodu mineralizovat, připravit si alkalickou vodu, sycenou vodu, kompletně filtrovanou vodu. A toto řešení bude dostupné na českém trhu v budoucnu pod značkou Teka, která právě v Česku působí spoustu let v segmentu baterií a dřezů, nejenom spotřebičů. Takže se máme rozhodně na co těšit. A u vody ještě chvilku zůstaneme. Vedle těch baterií tady Midea představuje také
45 cm vysoký kompaktní spotřebič, který na první pohled může vypadat, jako že to je vestavný kávovar, ale zdání klame. Je to totiž specializované zařízení pro výdej horké, studené, ledové, filtrované vody, ale také ledu. Stačí položit šálek nebo skleničku podobně, jako byste učinili v případě vestavného kávovaru. Už jsme si zvykli, že na těchto výstavách je v posledních letech spousta inovací digitálních, postavených na AI a podobně. Těch konstrukčních inovací se objevuje méně, ale Midea s jednou přichází. Jedná se o vylepšení trub pomocí takzvaného grafenu. Jedná se o super tenkou formu uhlíku, která má extrémní vodivost. Hovoří se o ní také o takovém supermateriálu. Nahřátí trvá na 1300 stupňů za 0,2 vteřiny. A ten grafen se v těch spotřebičích, jako je třeba tato trouba, používá v těch topných tělesech. To zajišťuje výrazně rychlejší nahřátí toho spotřebiče a samozřejmě zrychlenou přípravu jídla zhruba o 50%. Midea tady představuje tyto trouby ve formě kombinovaných mikrovlnek, které nabízejí i funkci horkovzdušného smažení, abyste samozřejmě mohli nahradit tu samostatnou horkovzdušnou fritézu a spoustu dalších funkcí. Tady ten model je vybavený displejem a různými automatickými programy, ale to nejdůležitější je to vylepšení pomocí toho grafénu.